Dívat se tam u mého 6. dílu, omlouvám se, že jsem přes soud a nedělal to natáčel, ale nějak nebyl čas a jak může, tak jsem zakázal a vůbec nehrál. Takže tady zase nějaký brambory. A asi, jak to vypadá, asi půjdeme na Gaveček teďko dneska. Jo, a my si tady uděláme, ne? Jsem to chtěl, no, kam to vypadlo. Tak to je v tomto díle bych chtěl jako být skoro celý díl prostě v kejvce. To bude asi kratší, protože když budeme v té kejvce, tak to je takový možná že nudný trošku. Ale tak znáte to. To si dáme sem, to nechám, to můžu vyhodit a uděláme si, to si nechám, a to ten diamant, to nevím, ale tak asi udělám. A ještě pár skobů, takže takhle. To by se nám mohlo hodit. Co říkáte? Co tady je třeba? To by zatím mohlo počít. Takže doufám, že v dnešním díle najdeme jako třeba... Rád bych jsem našel nějaký, musím udělat nějaký jako zdroj. Já si to melu. Prostě jsem chtěl mít lávu a vodu, aby to bylo obsidian, aby z toho byl. Takže jsem si udělal enchanting table a potom ještě ten nether. Jo, dobře. Protože já si strašně betu nether a end, nevím proč. Když to jsou to skoro úplně dvě rozdílné slova. Jdeme trošku dál. Doufám, že tady s tím krumpáčem nechcípnu, protože jestli jo, tak to bude docela smolný. Protože si udělám hned krumpáč a hned po smrti, tak slušný. Tak doufám, že ne teda. Doufám, že tentokrát ne. Jo, protože to jsem neměl ten železný krumpáč. Tak, to jsem tady nechal vlastně po mém posledním videu, když jsme mohli taky těžit ke konci. A to bylo vlastně kvůli tomu, že jsem sebou neměl železný krumpáč. Už to dost osvětlený. Takže tohle video vydám určitě dneska. A možná vydám ještě jedno z multiplayeru, protože tam teď hrám s kamarádem. Jak mám ty speciální blbosti natočený, tak prostě my jsme tam totiž to byl velký hrad, to jsem prostě chtěl takové překvapení, jenomže on tam vlastně admin tam vypustil toho Endraka a jako takhle nás tam, a celý hrad byl v pytli, starý dům v pytli, takže jsme se přestěhovali a jak to tak vypadá, tak bych to dneska asi točil. Ale to se ještě uvidí. Taky jsme tam před chvilkou byli v tom, v kejvce, docela jsme tam toho hodně našli. A tím pádem mě napadlo to, že kdybyste tam začal točit, že byste teď taky mohl mít štěstí. Tak snad uvidíme, ale rád bych, aby to tak bylo. Nevím, jestli to moc pravděpodobný, ale mohlo by. Tady nějak něco. Jejda. Tak tohle jsem nemyslel, jako že se tady vyskytne. Ach jo, naším lávu.
Takže... To není láva? Hele, lapis. Ale to tady nebylo určitě láva. Ne? To docela divím teda. Já obvykle jako neosvětlu hnedka za sebou, protože když se tam objevila láva, tak už jsem prostě viděl světlo. Trošku bojím to, že tady někde bude láva, prostě, že na ní spadnu. Ještě nemám pickaxe, tak to bylo docela vážně smůla. Kamera tam asi ale nebude, no, tak v pohodě. V pohodě, takže... Nevím, jestli teď mohu dělat něco za kamerou, ale něco by jsem menšího naplánovaného měl, takže se uvidí. Už jsem se lek. Co beru, já se beru. To jsem tam bude šiknout třeba na brnko a takhle. Jo, jinak zlato vlastně není jako nějak dobrá surovina, ale dá se docela používat na brnko prostě a no prostě jako to je, já ho využívám prostě jenom na brnko. Jako já jinak prostě nepoužívám zásadně to zlato. Nebo prostě z něj třeba dělám ty zlatý mrkve, ten melon zlatý polovičně, nebo co to je. A z toho potom si dělám vlastně poušny, prostě lektvary. Ale tam potom na tomu musím najít barnej stojan a tak tomu vlastně potřebuji blazer, protože se to jmenuje. Takže to by tak nějak bylo. Trošku mě naštvalo, že pod mým barákem, nebo jako blízko, jsem čekal, že tam byly nějaké jivky, ale tak nejsou. Ale tak. Když ona je vlastně jedna vedle mého baráku, tak tam se potom podám podívat za pár dílů, co uvidí ještě. A chtěl bych tady něco najít, ještě ani nevím co, ale prostě něco, jo. Zatím, jak vidíte, tak se to docela pošťastnilo, už moc ne, ale aspoň nějaký suroviny jsme tady už měli. Počkejte, já se kouknu. Jako nastavený Optifine, jo, to je dobře. Tady. Takže jsme to přes takhle lagne, teďka nevím proč s tím Optifinem, ale dobrá věc, Optifine, doporučuji stáhnout. Železo, to se mi taky hodí. Ke mně, tak tatínkovi. Takže ještě něco mám vlastně, jsem přes sobotu a neděli skoro vůbec netočil, dal jsem jenom jedno video. Myslel jsem, že taky vydám víc, jo, nechal jsem to lopatu, tak už to je jedno. Myslel jsem si taky, že jako vydám víc, že bude sobota a neděle, ale prostě nebyl čas, no. Takže nějak se mi nevydařilo. Ale železo. To vykopeme. To vykopeme. Ne. Ach jo. Jo. Ach jo. Počkejte, já občas, když jsem to takhle trošku logovat, tak si to musím dát na prostě teda to je moc. Už 16 a potom se to bude logovat a potom se to přepnu zpátky a to v pohodě. Potom, jo, mám plán vlastně do příštího dílu, si nejspíš stáhnout tu money items. Doprčit. No, mám to tak nějak jako v plánu ho stáhnout, jako není to úplně jistý, ale měl bych se ho stáhnout a co bych ještě řekl vlastně. Je, že jo, jak ty tam nějaké to překvapení, tak jako chtěl bych, aby to bylo trošku aby to bylo trošku dobrý. Jako, budu si trošku ještě přidělat ten dům, jestli se ho ještě trošku zvětším, nebo si udělám druhý patro, prostě na čestky, a nebo si udělám spodní patro na čestky, to mi tak napište do komentářů, ale já si to když tak ještě udělám podle svého. Ale kdybyste napsali do komentářů, byl bych taky rád. Jo, nesnáším gravel. Kdo nesnáší gravel, tak prostě
Protože gravel to je strašná věc. Písek ten je aspoň trošku užitečný, tak ten co vypadá, máte toho sklo, ale gravel to máte jenom na pazourky a to máme prostě napadat, kromě že si z toho tak maximálně uděláte to byl nějaký bug, že si z toho uděláte ten, jak se to jmenuje, no, zapalovač, ten field and něco, teď si to nepamatuju. Jo, taky mě napadlo, že já to vlastně můžu těžit podle to, díky, že já to vlastně můžu těžit torčkama. A to už je jedno. Kdybyste neviděli, jak se to těží torčkama, tak napište do komentářů a já vám to v nějakém díle ukážu. Je to i s pískem, ale jde to jenom s pískem a s gravelem. Jo, to ti ukázal? Ne, je toho málo. Myslíte, že to tady takovou přes tu lávu, jak to bude trošku těžší. Takže takhle. Tady nám asi bude láva. Takže to doufám, že jsme to pošťastně nějak obejít lehce. Tak, no to tak zatím, jo, vypadá to tak, že to obejdu. Jo, v pohodě. Já cajk. A já jsme daleko od baráku. Už to bloku už mám odkopaných. Taky není jako, že je nejhorší. Celkově. No tak pár tak už tady máme k toho. Cobblestone, takže. Tam se potom vydáme ještě asi v příštím díle, jak to vypadá. No, uvidíme ještě. Dáme na boku takovka. Takže jo, OK. Tady pokopneme ještě. Jo, hele, železo. Jo, hele, takže tady bych vám to mohl ukázat. Takhle a takhle. Takže vy to vlastně takhle to tam položíte a ono to, jak to bude padat, tak vám to prostě jakoby na to padá a jde to vlastně i s redstone torčkou, nebo nevím, jak se tomu říká vůbec. Ale prostě jde to i s tou věcí, co dělá redstone lampy, prostě, ne, tady. Takže já koukám po krumpáči. To dělá tím železem. Ne. Vidíte? A vlastně vykácel jsem jenom jednu tu, to v ostatní mi to spadalo na to. Tak položím, jo, ale už mi to seká, tak to tady takhle zase přepneme. Tak protože na serverech mi to obvykle nedělá lagy, ale jako občas se to stane, no. Ale tam ale to bych se mohl tušit tamhle do strany, abych tam něco. A do té druhé, tady si jenom teďka vyberu ty. Tamhle se jako myslím. Jsem dostal nějak. A nevím proč, a tam to vypadá jako kdyby tam byl spawner. Nevíte se na to taky? Ale já bych vám teda ukázal, jenomže není jak prostě. Tak jo. Teď to utěžíme, to uhlí. To už není první. Asi se mám torčku a jdeme. Budu kopat takhle. Tak nevím, co to tam je, ale podle mě to je ten spawner teda. Ale absolutně teda nevím. No, takový ten čtvereček, co tam je teda. Jak to pěkně tady lítají. No, takhle, tak teďka myslím, že jsme tam tak nějak mohl nějak dokopat. Ne, je to gravel, aha. Vidíte to? Položím. No, tak to jsem to. Jako když se to nepojede, tak se nic nestane, tak prostě, tak použijte druhý ten až. Tak to není absolutní problém, takhle vidíte. Ach jo.
No, uvidíme, jak se takhle prokopu. Trošku pochybuji, že by to byl spawner. Jako u bedroku, i když jako našel jsem taky jako u bedroku spawner. Ale jako nevím, no. Moc podobný to teda není, podle mě. Takže. Ty brdě, ještě 6 torců mi bývá, tak to je celé ještě. Či bude, to tady trošku bude. Tak schválně, už tam budeme. Tak, tam nic není. Ty brdě, co to je? To jsem nějak hodně laglo, nějaký bug. Ty krásu, fuj! Jsem se lek. Ach jo, nesnažím málo. Já bych kopal nad sebe, jenom že jako trošku se bojím, že třeba někde. Že tam někam do lávy a jako. A to se mi taky jako dvakrát nechce. A teď se tak asi vrátím domů a ukončím to tam. To stejně teď už to jako nemá tu. Ono potom, když jste vlastně dlouho v tom, tak jako nesmíte sami dlouho kevčit, potom to vás to jako dát jako jednu věc, tak to vás jako moc nebere. Ale jako když třeba stavíte, tak to vás to jako bere, protože tam máme to prostě delší to stavení a takhle. No, takže tady někde by měl být ty blbci. Tak nejsou, ono to pěře. Píři. To dělej běž, pořádně, printu. Ale všimli jste si, že jsem ani jednou vlastně za tu dobu neměl hlad? Za celých 17 minut, tam mám přes 17 minut. Jsem za tu dobu za tu celou dobu neměl hlad, to je trošku divný, ne? Možná, že jo, ale. A předtím jsem nejedl vlastně. Takže já se teď tady rychle doběhnu domů, abych se tam s vámi rozloučil, no a už tam budeme. Protože, jako, to docela dlouho tam už, tak 2 minuty. Takže jak jsem říkal, že mám tady prostě postavím to překvapení, tak asi ho postavím zítra. Ne, voda, to je Ježiš, co blbnu, to je, já jsem si, že to je lapis, a to byla voda. Jsem si říkal, že by jsem nevynechal tolik lapisu. To bylo trošku divný. Doufám, že není noc, protože to se mi moc. Ale protože je den, takže se s váma rovnou rozloučím, ale to. A překvapení bude až v příštím díle. Doufám, že se vám to má překvapení potom bude líbit. Když vlastně ještě ani nevím, co to bude, ale něco vymyslím, to je jistý. Já prostě neumím jakoby přemýšlet. To se nechci říct. Ach jo, jak bych to řekl. Já prostě neumím přemýšlet předem, jako co postavím. Ale já to prostě musím dělat tak, že to prostě improvizuju. Ale takže já se s váma loučím a doufám, že se vám tohoto video bude líbit. Jestli ano, dejte like a jestli. A můžete dát i odběr. Takže vám všem moc děkuju za shlídnutí a čau ves.